dělat. Země pohádek pro vás připravila dětské časopisy z dějin za Vánoce s nejlepšími večeronošmi. Časopis pro všechny, kteří mají rádi české pohádky. Originální DVD s oblíbenými večerničky vychází každý měsíc jako příloha 40-stránkového časopisu Země pohádek. Země pohádek, vítáme vás na zpátky. Chceš si užít legraci? Kup si časopis Sluníčko. Najdeš v něm pohádky, komiksy a básničky, zábavné úkoly, vystřihovánky a omalovánky. Sluníčko je časopis plný pěkného čtení, veselých úkolů a her. Pro všechny děti, které chtějí zatočit s nudou. Mm.